budu čekat na váš posudek. Nepovězte, v sále čeká delegace z východu a já už teď vypadám jako naprostý hlupák. Člověk by se domníval, že znalci písma vysypou své odpovědi z rukávu. Měj strpení, vznešený Herode. Některé otázky nejsou tak jednoduché, jak se může zdát těm, kdo nestudují denně písma. Zvláště se to pak týká otázek, které souvisejí s příchodem Mesiáše, řečeného též Kristus, a to znamená příchodem toho posledního času, který má nastat. Doufám, že své problémy dokážete vyřešit již čase předposledním. Protože pokud ne, pak nejprve nastane čas zkrátit finanční podporu vaší škole. A následně i vaši tělesnou délku. O 30 cm. Kolegové, nenechme se ovlivnit ve svém úsudku hněvem pošetilcovým. Zopakujeme si nyní hypotézy, které se týkají toho, kde by se měl narodit Mesiáš, řečený Kristus. Já bych věděl, dle mého názoru se má Mesiáš objevit v zemi judské. Důkaz nalezneme již v knize Počátku, kde se praví v poslední kapitole. Dokud nepřijde ten, který vzejde z Judy, toho poslouchat budou národy. A pak tu jsou slova proroka. A ty, Betléme... Ano, jistě, ano. Betlémská hypotéza, ano, to je klasická odpověď. Ale to je přece jasný důkaz, to je přece jasný důkaz, mistře. Nikoli, to je pouze ta nejjednodušší odpověď. A ty, jak víme, bývají často omylné, svádějící k omylu. Proto si nyní zopakujeme další možné odpovědi Matuzaléme. U proroka Izajáše nalezneme svědectví, že Mesiáš má přijít z říše perské. Ano. Což není příliš pravděpodobné vzhledem k tomu, že říše perská už nejméně 400 let neexistuje. Výborně, děkuji vám, posaďte se. Nyní však musí zaznít odpověď, která patří k nejzávažnějším námitkám týkajícím se místa příchodu Mesiáše, a to nám může říct pouze Mikael. V písmech najdeme mnohé možnosti, například zmínku o jeruzalémském veleknězi. A nepochybný náznak, že by Mesiáš mohl přijít z Egypta. Ovšem, nejsilnější antitézy lze nalézt v knize Daniel, kde prorok přichází přímo z oblaky z nebes a v moci a síle soudí všechny národy. Výtečně. Z nebes v moci a síle, to se mi zvlášť líbilo, to jste řekl krásně, Mikaeli. To já ne, mistře, to prorok Daniel. Mistře, mohu něco navrhnout? Ano. Mistře, pojďme se přesvědčit přímo do Betléma, je to jenom pár mil cesty. Indicie tu jsou, hvězdné konjunkce, mudrci z východu. Pojďme se přesvědčit na vlastní oči, mistře. No, to je něco naprosto neslýchaného. Posaďte se, kolego. Vy jste se snad domníval, že studium písma lze nahradit nějakým terénním zkoumáním, že můžeme najít Boží pravdu někde v brázně u cesty, nebo Mesiáše někde v klípku. Ale mistře, já se jenom domníval, že i ty velké pravdy mohou být někdy docela blízko na nás. Aha, tak pán se domníval. Ke dvoru přijde hrstka pohanských astrologů a pán se tam začne domnívat. V knihovně je značně poškozený zbytek knihy Daniel. Dnes večer ho opíšete celý. Já s nimi zatočím! Odpověď Herodovi je připravena. A jak bude znít? Betlém, přirozeně. Betlém. Vladaři potřebují ty nejjednodušší krátké odpovědi. A neměli bychom jí sepsat? To není třeba. Už jsem to sám učinil. Může. Betlém. Dobře pro vás.
vypnala. Kterého času by se jim hvězda ukázala. Když je prodloužil do Betléma, řekl bych, dejte se na kytáru, dejte, a já přijdám, pomník se jen. Nelíbí se mi to, špatně to dopadne. Ale Filiz, kdyby se měl ten žid vrátit večeře, tak už to dávno je. Tady v Korintě se najížděla tak nějaké hospodě u přístavu. A to je na míle daleko, takže máme spoustu času. Ale ty mi nerozumíš. Tam to špatně dopadne. Jo, ty myslíš tu knihu. Když to nesmíš tak brát, je to jenom román. No, zápletka se svatbou, cizinci hledají dítě, snová mystéria. Je to svěžně napsaný. No právě, že to není jenom román. Herodes je skutečný. Teda, byl skutečný. Četla jsem o něm u Flávia. Flávia. A kdo je to? No, současný historik. Sepsal židovské dějiny. No, pak není divu, že ho neznám. Já se totiž o Židy nezajímám. Tak jako oni se nezajímají o mě. No, tak co píše ten tvůj Flavius o Herodovi? No, řeknu to takhle. Kdyby byl Herodes římským císařem, tak by měl svoji placu v Římě. A triumfální oblouk jako Octavianus dokázal během 20 let vydobít pro svoji zemi a taky pro sebe obrovská privilegia. Zakládal města, přebudoval Jeruzalém, no byl to prostě státní. No tak to se moc nepodobá mému neurotickému vladaři. No, ono Herodovi patřila i ta druhá strana císařů. Byl krutý, jako Kalipul. Šílený, trochu jako Nero, chápeš? Měl 10 manželek, velký dvůr a děsný strach před konkurencí. No, nikdo si před ním nemohl být jistý svým životem. Nikoho neušetřil. Dokonce ani svoji rodinu ne. Filip! A, tady jsi. Taky, my si tady s Anepé něco čteme. Aha, hledám tě všude. Co to je? Nějaká historie. No. Dobrá. Dočtěte odstavec a přijď co nejdřív domů, Filis. A nezapomeňte zhasnout svíce, ať nevyhoříme. Takže ty jako myslíš, že ten Herodes poslal ty mudrce do Betléma jenom jako? A pak s tím novým králem? A zmiňuje se ten tvůj Flavius o tom, že by Herodes nechal zabít nějaký děcko? Ale kde pak myslíš, že se nějaký historik stará o děti? Dějiny píšou vítězové. To říká táta. A má pravdu. Děti ještě žádnou válku nevyhrály. Víš co? Já už půjdu, jo? Ne, Filis, nechoď ještě. Já si chci ještě chvíli číst a hrát se s tím textem. Možná, ne? No dobře. Ale hned jak tam bude něco škaredýho, tak jdu domů, jo? Jo.